Znova, Dominika, skoč ze schůdku. Co? Skoč ze schůdku. A já nevím, co skočit. Můžu skočit prdeláka. Tady. A můžu sušit znova. Dobrý, máš to. Jo, mám, ale ty vole, jsem mokrá jak hovado. Můžu ještě? Proč? Nebudeš si na postel. Pojď to. Dáte mi to. Ty pičo, takhle to nejde šipka. A co tady odsaď, Dominiko? Já natáčím, ale to nevadí. Tak jo, no. Prděláš. Máš prděláš. Já už neskážu.